Ale takže kdo prohraje, tak půjde s Lasem na golmaně, jak 6:30 s malýma golmanama. Kámen, nůžky, papír, teď. Já začínám. A do kterého českého klubu přestoupil z Liberce tento tygr? Michal Plutnar, Karlovy Vary. Adam Musil, Pardubice. Martin Ševc, Mladá Boleslav. Jan Vítisk, Vítkovice. Marek Kvapil, Sparta Praha. Vladimír Svačina, Třinec. Dominik Lakatoš, Vítkovice. Vyspím aspoň. Zkusím Tomáš Vošvarda a Olomouc. Já si myslím, že to byla... Dva kluby, myslím. Zkus typovat. Pak typuje. Boleslav. Slavá, tak ani jeden. Dobrý, tak jdeš na trénink ráno.